vítám vás u dnešního videa a dnes si ukážeme, jak uháčkovat takovýto kapsář z dlouhých sloupků. Je to velice jednoduché, takže ideální i pro začátečníky. Budeme tedy potřebovat špagáty, tloušky 5 mm, já mám tady tento zbytek, ale je to od značky Cordy. Pak tedy háček číslo 9 a tady mám takovéto knoflíky, které jsou úplně nejideálnější za mě. No a můžeme jít na to. Tak začneme řetízkovými očky a uděláme si jich celkově 18. 1, 2, 3. Tak, máme 18 řetízkových oček. A teď budeme tady dělat jenom dlouhé sloupky. Vynecháme si první tři, takže 1, 2, 3 a budeme píchat tady do toho čtvrtého. A začneme tak, že si naberu přízy, protáhnu očkem, naberu přízy, mám tři očka na háčku, naberu a protáhnu prvními dvěmi, opět naberu a protáhnu zbylými dvěmi. Tak a takhle je tedy jeden dlouhý sloupek. To budeme dělat tedy až na konec tady toho řádku. Takže naberu, protáhnu prvními dvěmi, naberu znovu a protáhnu. Tak, jsem na konci, mám tady poslední očko a toto je ten uzlík, který nepočítám. A teď do tohoto posledního očka udělám 4x dlouhý sloupek do stejného místa. Ano, takže tady máme první. Druhý. Třetí. A čtvrtý. Tak. Máme to tady takhle, se nám to hezky zaoblí. A teď do dalších 5 oček uděláme dlouhé sloupky. Ten konec si tady takhle nechám, zaháčkuju si ho. Takže uděláme tady do tohoto očka dlouhý sloupek. Jeden, opět tady po tyto dvě nitky druhý sloupek, zase nemusíte úplně moc utahovat, stačí tak, aby to bylo přiměřeně všechno stejné. Tak třetí. Tady. Ještě jeden. Tak. Máme teda 5 dlouhých sloupků. Vypadá to takhle. Ten konec si potom můžu zastřihnout. A teď do dalšího očka uděláme 2x dlouhý sloupek. Takže do stejného místa 2 dlouhé sloupky. Takhle si tam ještě zaháčkuju. Takže 1 a 2 do stejného místa. Tak. Teď do dalšího očka udělám jenom jeden dlouhý sloupek.
do dalšího očka zase dva dlouhé sloupky. Tím si ten kapsář trošku rozšíříme, aby nebyl úplně takový úzký. Tak. A máme dva dlouhé sloupky v jednom místě. Takže vypadá to teďka takto, trošičku se nám to dno rozšíří. A teď tedy až do konce zase jeden dlouhý sloupek do každého místa až sem na konec. Tak jsme na konci a do tohoto posledního očka uděláme dva dlouhé sloupky. Tak dno máme skoro hotové a teď tady, jak jsme si vynechali ty tři řetízková očka, tak do tohoto prostředního, tady pod tuto jednu nitku, uděláme pevné oko. Tak a máme teda ukončené to dno, které vypadá takto. Teď dál tedy udělám si jedno řetízkové očko navíc a pod tyto dvě nitky budu dělat dlouhé sloupky, a to vlastně až nahoru. Takže teď budeme jenom do kruhu háčkovat dlouhé sloupky. Nic těžkého. Prostě furt to stejné. No a vlastně takhle udělám 9 takových řad do kruhu. Tak. Aby to teda, že tady tohle má být ten venek, tak si to teda trošku pootočím takhle, upravím a budu háčkovat vlastně už zvenku. No a takhle vlastně teda furt stejně dokola až nahoru, až budete mít celkově 9 řad. Pak si tedy ukážeme, jak háčkovat ty uši. Tak mám hotovo, mám teda udělaných 9 řádků, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak a teď si je začnu teda dělat do dalších 5 oček, 1, 2, 3, 4, 5, dlouhé sloupky a v tom pátém začnu dělat to ucho. Takže. Tak, jsem tedy v pátém očku a začnu dělat teda to ucho. Udělám si tedy 24 řetízkových oček. Tak, mám 24 oček. A teď budeme dělat polodlouhé sloupky. Vynechám si 4 očka, takže 1, 2, 3, 4. A do tady tohoto očka, do toho pátého, udělám polodlouhý sloupek. Takže vynechám si tyto 4, ty nám udělají vlastně to očko na ten knoflík. A do tohoto pátého očka si udělám polodlouhý sloupek. Tak, takhle mám vlastně 3 očka na háčku. A teď protáhnu všemi třemi. Vznikne nám tady takhle to očko.
Takže naberu přízy, protáhnu, mám 3 očka na háčku a protáhnu všemi 3. Tak a tohle vlastně celé až na konec toho řádku. Takže udělala jsem i v posledním tom očku ten polodlouhý sloupek a teď do tady tohoto očka, kde už jsme začínali, tak teď ukončíme to ucho zase dlouhým sloupkem. Takže naberu přízy, protáhnu, naberu, protáhnu prvními 2, naberu a zase. Tak, trošku poupravím. Tak a máme to takhle ukončené. Tady tohle se nám potom ta dírka zakryje, až uděláme ten lem, takže toho se nemusíte bát, že by vám to tam bylo vidět. Tak a teďka do dalších 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, do dalších 9 oček udělám dlouhé sloupky a tady v tom 9. zase uděláme to ucho úplně stejně. Tak, jsme v tom 9. a teď opět si udělám 24 řetízkových oček. Tak mám 24 řetízkových oček a teď zase úplně stejně vynechám si 4, 1, 2, 3, 4 a tady do toho 5. uděláme polodlouhý sloupek a opět až na konec. Tak máme teda i v tom posledním ten polodlouhý sloupek a opět ukončíme jak předtím, takže do tady tohoto očka, kde jsme začínali, zase dlouhý sloupek. Tak. Utáhnem. A dobrý. Tak, už ji máme tedy hotové. A teď začneme tedy, uděláme tady ještě do těchto 3 dlouhý sloupek a pak začneme trošku snižovat, aby se nám tam neudělal takový velký zub, takový velký rozdíl. Takže teďka do 3 oček uděláme dlouhý sloupek. Teď uděláme 2x polodlouhý sloupek
a tím tak snížíme ten rozdíl trochu. Dva polodlouhé a teď uděláme krátký sloupek, taky dvakrát. Takhle dva krátké sloupky. Tím se nám to vlastně celé takhle jako, dá se říct, neviditelně snížilo. Tady potom to můžete ukončit třeba, zakrýt to ukončení právě třeba nějakým štítkem nebo tak. No a teď buď tedy můžete udělat až do konce ty krátké sloupky, aby to bylo jakoby stejné. Nebo tady právě už můžete ukončit pevným okem. A takhle to vlastně se udělá ten lem. A dá se říct, že to je takové neúplně viditelné. Tak. A vlastně takhle úplně až do konce, do celého kruhu, vlastně ty záda, ty dírky se nám tam zakryjou u těch uší. Tam pak přišijeme knoflíky a budeme mít hotovo. Tak. Teď teda dám tady do této větší dírky. Teď tady mezi tyto dvě nitky. Opět sem. Tak. Tak se nám to celkem hezky zakryje. A je to fajn. Tak a teďka sem teda našijeme ještě ty knoflíky. No a kapsář budeme mít hotový. Knoflíky máme přišité, celkový kapsář máme hotový. No a já myslím, že to je velmi jednoduchý návod, který zvládne opravdu každý. Tak pokud se vám to líbilo, můžete mě odebírat, podpořit mě lajkem a můžete mě také sledovat na mém Instagramu. No a já se na vás budu těšit teda příště. Tak čau.